Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na hru Forma 8 a budu to výjimečně zase, je to pro mě výjimečný, budu to zase hrát s gamepadem, což uvidíme, jestli mi to půjde, jestli to neposeru jako většinou se mi to stává. Jinak v této hře není náročný nějak tak pochopit úplně o co jde. Nemusíte být nějaký velký znalci angličtiny. Tahle ta hra s váma bude komunikovat spíš tak jako jak se to říká, jak jsem to četl na netu, nonverbálně, ano, nonverbálně. Hlavně zvukama a nějakýma obrázkama a dozvíme se, jaký je tady příběh. A jinak časem by to mělo být docela drstější, než to na začátku bude, takže bych to za začátku moc, možná když tak přetočte kousek dál v tomhletom videu a uvidíte, jestli to bude brutální nebo ne. Tak a my se pustíme do hry, my se pustíme úplně do nové hry, tady vidíte mám 2,1%, no to na to prdíme, že jo, začneme úplně novou hru. Tak, takže nějaká vesmírná loď letí, jo, tak to asi jsme z toho pochopili, že jo, okolo nějaký planety. A teďka přestali fungovat motory. No, něco se asi děje. Buď tam chtěli zastavit, nebo nechtěli. No a tady to spíš vypadá, když jsou tam nějaký divný kliky háky, že asi pravděpodobně dochází energie. No a tohle to, co tady vyrábějí, to jsou nějaký roboti. My za jednoho z nich budeme asi hrát. Já nevím, jestli to právě ten název Forma 8. Jestli to je právě to číslo toho našeho jakoby robota. Jak vidíte, něco tam je na té planetě, není úplně jakoby opuštěná nebo bez života, něco tam asi bylo, je nebo bylo. No a uvidíme, o co tady půjde. Koukáme, že vlevo nahoře jsme měli nějakou baterku. No. A my jsme asi ten robůtek vlevo dole a naběhla nám energie. A zjišťujeme, že můžeme takhle hezky lítat. Mně se líbí, jak to mají zpracovaný. Tenhle ten takový pop artový styl je moc hezký. Z toho by mohlo mít hodně lidí radost. No, my tady nebudeme lítat jenom tady v tom obdélníku zvláštním. My budeme pokračovat dál a budeme zjišťovat. Oj, hele, tady jsou nějaký dveře. Jo, to vidíme na té mapě, že tam vpravo nahoře to je asi to, kde my jsme. A jak vidíte, je tam jakoby cesta. Jo, je to jakoby sektor té mapy, kterou máme prozkoumanou. A je tam cesta dolů a doleva. Jo, to jsou ty malé čtverečky. A my do toho levýho nemůžeme, ale pravděpodobně budeme moc dolů a to kolečko, to je pravděpodobně asi ten cíl naší cesty. Kam my se máme? Jo, to nám teďka ukazovalo, že máme dát LB. Jo, teďka vidíte, že jsme se dostali do nějaký mapy, kde bude východ nějak doprava jenom. Hele, a tady na nás něco číhá, já vyzkouším všechno tady pomačkat, jestli to něco nedělá. Ne, nedělá. Tak to vyzkoušíme dotlačit do... Kurňa, mrcha jedna. Třeba se to rozbije a budeme z toho něco mít. No, nevypadá to. Nevypadá to, že by se to nějak rozbilo. A vyzkoušíme to dotáhnout tady na ty lasery. Třeba se s tím něco stane. Pravděpodobně lasery nám asi budou ubírat lifey, to známe z většiny her, takže my to nebudeme riskovat úplně. My budeme hezky poslušně pokračovat dále, aby nám to neublížilo. Nepotřebujeme testovat, jak nám to nebo jestli ublíží. Já bych počítal s tím, že nám to ublíží. Hele, co pak to tady je? Právě jsme něco získali. O, máme novou, máme zbraň. Jinak v této hře nepůjde jenom o nějaký poletování, jo. My časem tady budeme mít víc a víc zbraní, budeme muset bojovat s víc a víc různýma záporákama. Takže, aj, aha, ono nám to ubírá baterku, ty lasery. Opatrně, tak, hezky. Tak, a tady máme nějaký vrátka. Tady to vypadá,
Zjistím něco? Jo, stačilo u toho fláknout. Tak, my jo, tady bude někde možná už konec tohohle sektoru. Tak jo. Tak uvidíme, jestli tady objevíme něco zajímavého, či ne. Hele, tamhle nad námi je nějaký klíč, tak klíč se vždycky určitě hodí. Jo, to bude tady k těmhle vrátkám. Bum! Hustý, ono to i šutry může odházovat. Získali jsme mrtě energie. A my se podíváme tadyhle nahoru. To vypadá tak jako tajně. Aha, jo, tak jsem se nedostanem k téhle kartě, bohužel. A už to vypadalo nadějně, takováhle superová cestička tady, kterou jsme objevili. Tak, co pak je ta... no. Jo, hele, klíč jsme dali. Vrata se otevřely, super. A teďka jsme se dostali. Vypadá to, že ven. Aha, jo, tak tady tudy. Tudy se dostaneme. To je nějaký obrovský barák. Mrtě. Tohle to zrušíme. Máme nějakou kartu. Achievement jsme získali. Teďka jsme získali mrtě energie, ale my stejně víc asi mít ani nemůžem. Tak a podíváme se tady nahoru. Co pak tady je? Aha, tak my nemůžeme už tamhle vyletět, škoda. No naším úkolem je dostat se dolů do té planety a získat pro naši vesmírnou loď nějakou energii. Je, tady jsou nějaký červený hezký věcičky. Oblíznem je. Jau, ježiš, mrcha, hnusná. No většinou, co je červený, tak to je záporný v těch hrách. Nebo často to tak je. Hej, zabili jsme to. Seberem si tady z nich tu energii. Zajímalo by mě, proč tady není nějaký další naši... Hustý, tráva se takhle hejbe, hezky. Jinak na téhle hře pracoval tým o dvou lidech, což je teda hodně brutální. Jenom dva lidi na takovouhle hru. Což teda... jsem z toho odvařenej trošku. No tak to tady všechno prohlí... pro... hele. Tak... tady máme možnost buď projít dolů někam. Hala, bum. Tak tady to prozkoumáme, jestli tady něco není zajímavého. Počkat, jo, to už je ten vstup dolů, tak to ještě ne, to ještě nechcem. Tady je tohle co? Že možná to bude safe, bych tak typoval. WTF? Co to asi je? Tak, zabijeme ještě tohle malý... no, a nemáme plný lifey, to je blbý. Tak a putujeme dolů, tady to je jeskyně, tam to nevypadalo, že by to bylo nějaký... Ježiši, proboha, mrcha hnusná. Vypadá to jak nějaká hnusná moucha. Hele, trošku jsme to flákli. Hustý, tady je nějaká naše další, nějaký náš další kamarád. Jak vypadá ta mapa? Aha. Jo, takže tady jsou taky dva východy. Hej, máme nějakou... mrtě, máme bombu. Krutý. A, no, opa. Hele, hustý, my jsme to úplně rozflákali. Tak. Ježiš, tady zas nějaký další červený očičko. Tak tady hodíme ti, kamaráde, nějakou hezkou věc. Takovej dáreček vám tady nechám. Bum. Hezký, moc hezký. Kurník šopa. Zhebněte vy mrchy hnusný. Bum. Ježíš pavouk, fuj.
fuj, fuj, fuj. A tak na pa... Kurňa, jak se zbavíme toho pavouka? Aha. No, tak tady tudy se asi nedostane, mám takový pocit. Že budeme muset nabrat ještě sílu, asi pravděpodobně. No tak jo, kde my to jsme? Jo. Počkej, tak my se tady budeme muset asi... bych to tak viděl vrátit. No, tak získali jsme aspoň novou zbraň, tak to je dobrý. Sem se teda nedostanem zatím dolů. Hele, tady něco je, to jsem si nevšiml vůbec. Jo, počkat, aha, tady jsme byli. Jasný, tak to nic. Tyjo, tyhle bombičky se mi líbějí. No. Tak. Tak, co tady? Hustý, zničili jsme to lůno tam. No tak jo, takže my jsme zase tady nahoře. Takže budeme pokračovat doprava zatím, než získáme nějaký lepší zbraně, pravděpodobně. No uvidíme, co tady naleznem. Obrovská skála. Máme nějakou kartu. Jak nebo špatný. Jo, hele, tady je ten náš vchod do další část. Ještě, počkat, já se ještě juknu, jestli náhodou tady nahoře není něco tajného. Asi ne. Budeme pokračovat normálně dále. A uvidíme, co tady najdeme. Zprvý, tady to vypadá, jako by tam byly nějaký masky. Doufám, že tady nepotkáme nějakýho neandrtálce. My teď máme štít, nebo co? WTF? Co to je, tohleto? Aha, my to tady musíme proběhnout všechno. Aha, no tak to není jednoduchý zas tak. Takže musíme máknout. Musíme být rychlí jako blesk. Rychle. Kurňa fix. A to mám jako tohle udělat jak? Nedá se tohle nějako probourat. Kurňa fix. Tak počkat, tak já si vlítnu sem takhle, zkoušíme to pořádně rozjet. No. Ne, kurňa, jsem se netrefil, takže znova. To jsem pokazil teda tohle. Takže hezky od znova zase. No tohle to mě teda klepne. Tak.
No, no. Pojď, rychle. Rychle, robůtku. Do prčit, zase jsem to netrefil. To jsem mohl stihnout tentokrát. No, za to se omlouvám. Tak. Tak jo, ale teďka už cítím, že to dáme. Teďka už to dáme určitě. Jinak si vytrhám všechny vlasy, co mám. Tak. Tak, opatrně do něčeho nenabourat. Cože? A to mám sakra stihnout jak? No tak tohle teda, to mě klepne fakt. Takže nic. Tak jo, tohle musím zvládnout nějak sám. Že by teď? Jo, jo, konečně. Konečně, no já myslel, že mě klepne už. Počkej, tak to tady je konec. To jako nic víc tady už není. To jsem sem šel jenom kvůli nějakýmu... kvůli takovýhle blbině. No já doufám, že to k něčemu bude, protože... Tak jo, takže tadyhle už nic není. Není tady něco, co bychom... Asi ne. Tady asi nemůžeme nic odpálit. No... Jediný, co mě napadá, tak se vrátíme ještě semhle z dolů a potom teda, jestli to nepůjde, tak... tak se vrátíme úplně tam na začátek, k těm vratům, co tam byly. No. A tadyhle jsou ale dva takový východy, vpravo a vlevo, a já jsem se nikam moc nedostal teda. No dobrý, tak to zkusím ještě jednou teda. Jestli se to podaří odsaď se dostat. A zase musíme rozbít tohle asi. Ale teďka bouchneš, kámo. Fik ho. No tady už jsme to prozkoumali. Tady už to máme jako projetý. No tady taky už jsme to okoukali všechno. Ale další suprová věc, tak. Zhebni. No a teď by se, měli bychom se dostat nějak doprava. Počkat, a co kdybychom... Jo, takhle, tak to jo. Jasně, my to můžeme odpalovat jako golf. To můžeme hrát, tak to jo. Tak to je úplně něco jiného. No tak hlavně, že jsem na to přišel. Úplně vidím, jak bych to tady za hodinu vymýšlel a nepřišel bych na nic, jako obvykle. Tak, tady to všechno
Proskoumáme, hele, tohle musíme... Zhebněte, mrchy. Bum! Nádhera. Tak, co tak, co pak tadyhle najdem? Ale my, aha, tady do toho nemáme klíč, takže si ukneme ještě semlec. Jestli tady náhodou něco není, co by se nám mohlo hodit. Ježiš, tady musíme si zaplavat, jo, trošku. Bum! Hele, tady je nějaký další, nějaká další matice, nebo co to je. Oh, a tamhle to vypadá možná skoro jako láva. Počkat, tak nejdřív se berem tohle. No, jak to tak vidím, tak pravděpodobně my do té lávy úplně nebudeme moci jít. Si já teda myslím, jo. To může být úplně všechno jinak, ale... Počkat, tak vyzkoušíme do toho vletět. Já si osobně myslím, že to úplně nebude. Jo, není to košer, není. Takže my to tady takhle odpálíme. Ono se s tím něco stane. No tak dobrý, no tak lávou teda jít nemůžem, škoda. Tak tady pozbíráme tu energii, co jim tady roste na trávě. Ještě tady to prozkoumáme, ono to vypadá, že tady tudy bychom se snad možná i měli vrátit tam, odkud jsme přišli. No, tady jsme, myslím, byli. Asi jo. Jo, tady je ten pavouk, tak to jo, to jsme tady byli. Tady je super, já se chtěl jen ujistit, jestli tady náhodou není něco, čeho bychom si mohli nevšimnout. To by pak určitě byl problém, když bychom tady 2 hodiny zase hledali co a jak. Ale co je tadyhle, co pak je tady nahoře? Asi nic. Jo, a tady je ten, jo, pravý východ. Asi. No, a na tohle se pravděpodobně jukneme až v dalším díle. Já doufám, že se vám video z téhle hry líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo koment, a pokud uvidím, že je o to zájem, tak z téhle hry bude ještě další video. Tak jo, já se s vámi loučím a zatím čus.